Dívám se, který to je rok, kdy vyšla tahle ta knížka o Slivovici, autor Josef Holzmann. Je to proto, že tehdy jsem tebe, Jožko, vlastně poprvé zaregistroval, přiznávám se. A je to rok 2002. Takže v mé patrnosti si tady 18 let. A poprvé si sedáme ke stolu a poprvé tě poprosím, abys nám nalil víno, abychom měli možnost si vyloženě v klidu popovídat. Protože za těch 18 let, já nevím, kolikrát jsme se bavili, že bych přijel za tebou do skoro nic, ani jednou jsem to nedodržel. Vždycky jsem se vytahoval. Hlavně do vinného sklepa. No to. Počkej, a ten není ve Skoronicích totiž. Ten je ve Skoronicích. Je? Je ve Skoronicích. Takže tady je pozdravení z vinného sklepa. To je. Děkuji pěkně. Frankovka s vavřincem. Je tam trochu Portugalu, který to zjemňuje, tu směsku. Ale to... To jsme odbočili od Slivovice k vínu. A já myslím, že to vůbec nevadí. Na zdraví. Na zdraví, kde je z Moravy. Je to 3 roky starý, je to vyzrátý. Já jsem někde četl, že máš sud, kde máš víno ještě snad z roku 20, nebo jak staré. Víno ne, ale mám tam jednu bečku, sud, z roku 1924. To je po stařečkovi, on se v tom roce oženil. Můj otec se narodil v roce 1925. A já si tak namlouvám a dovozuju, že když uděláme mladý víno, včera jsem skončil presování, naleju to do nádoby a potom se to z té nádoby musí stočit. To znamená, že se tam na spodu nechá ty 3-4 cm kvasnic, které se vylejou, až to víno vykvasí. A to víno se naleje zpátky do té nádoby, ale to, co tam bylo v tom množství kvasnic, chybí. Takže to já doleju loňským nebo předloňským starým vínem. Jo. Trochu, ty 3-4 litry. A tak to dělám 60 roků, co se, nebo já jsem ho tam ve sklepě od narození, ale tak to dělám celou dobu, dělají to tak moji synové a dělal to tak můj otec a stařeček. Takže tím se vracím na počátek, že vlastně tady možná pijeme víno z roku 1924, když stařeček pořídil tu bečku, homeopaticky naředěné. Ano, a prý to funguje, takže tak, je to tam. Tak a já jsem do toho sklepa se poprvní dostal. Myslím, že si pamatuju první věm, kdy nás stařeček s bratrancem Blažejem naložili na vůz tažený koňmi. Bylo nám 5-6 roků, možná 4. A jeli jsme do té divné vesnice za obcí Vlkoš u Kyjova, které se říká Vlkošsko. To znamená baráky bez oken a za nimi svah a divný stromky malý, u kterých stály kůly. No a my jsme s tím bratrancem ten sklep začali objevovat. Stařeček nás tam vpustil. Vevnitř stál takový obrovský dřevěný hrad se šroubem, z kterého teklo potom v září při vinobraní víno. Tam byly dveře. Já jsem si říkal, kam ty dveře vedou, když navrch je přece mes. No, ale ta zvědavost toho děcka, a byli jsme na to dva, tak jsem to otevřel pomalu. A tam černotma, kartouza po schodech dolů, tak jsme pomalu šli. Dole byly další dveře a tam už jsme se báli. Nakonec jsme uviděli za sebou, když se otočíš, tak tam je průnik toho světla a ta silueta toho stařečka, který byl pro nás zárukou bezpečí, tak jsme otevřeli ty další dveře a tam jsme uviděli dvě řady škopků na ležato. Škopek je z jedné strany otevřený, ale to nebyly škopky, to byly bečky. Já jsem tu bečku do té doby neviděl. Tak jsme si na ně šahali. Vonilo to tam určitě? A vonilo to divně, tou plísní. Na těch stěnách byla plíseň, kterou jsem si protivil, ale když jsem si na ní šáhl, tak to bylo jako srst koťátka. Tak to,
tak to po člověku chtělo si sáhnout znovu. Jo, jo. No a šli jsme až na konec toho sklepa, který ten náš původní sklep tam má asi 20 metrů. To bylo kvelbený z kamení, ještě tam jsou sklepy z 30leté války. A na konci nebyla stěna, ale tam se sesouvala ta hlína, ta prašnice a toho jsme se už lekali. Ale vrátili a potom jsme vyběhli rychle zpátky, ale pak už jsme se tam vraceli a dívali jsme se, když ti stařečci tam seděli dlouhé hodiny v zástěrách, pili to víno a mlčeli. Mm-hmm. A nebo si říkali naprostý banality, jakože venku prší nebo fučí větr. A já jsem si říkal, co na tom mají ti chlapi, takovou dobu tady sedí. No a pak jsem zjistil s přibývajícím věkem, když jsme to okoštovali, že ti stařečci vlastně tam odpočívají a pijí v tom víně oblohu. Pijí v tom víně i ten vítr, který se proháněl na tom kopci, v tom vinohradě, na tou strání. Pijí svoje odhodlání vydržet až do konce a tím pádem jdou nad sebe, chcou přežít sami sebe. Mm-hmm. Že to ženské nemají takový nějaký institut. A ty jsi mě nahrál, Petře. Vždycky před vynobraním, a tam si myslím, že byl můj první krok, moje maminka a moje kmotřenka jeli na kolách na Vlkořsko do sklepa, uklidili tam a hlavně ten sklep zalíčili bílým vápnem. Mm-hmm. To bylo zářivě bílý vápno. Ta bílá barva je tam příznačná, ale hlavně je to dezinfekce. A já si myslím, že tehdy jsem poprvé ten sklep viděl, i když nevím, jestli to jsem viděl už jako děcko, nebo ještě z lůna maminčina nebe. Mm-hmm. Člověk má pár takových věmů z dětství, o kterých si druhý říká, to je blbost, byly ti 3 roky, to si nemůžeš pamatovat. No a já jsem někde četl, ty to určitě budeš vědět, že v Thajsku loví domorodci opice tak, že mají nějakou sklínku, která je přivázaná ke stromu nějak a do ní dají jabko. A ta sklínka má takový otvor, aby ta opice tam strčila ruku, lapne to jabko, ale už to nevytáhne. Takže já jsem se v dětství chytl toho sklepa, jak ta opice, a už odtamtud nemohu tu ruku vytáhnout. Aha. Už to nejde. Jsou tam uvázaný. Jo. Jako malý kluk, bál ses opilých chlapů? No jak jsi vnímal opilé chlapy? Já musím říct, že si vůbec nefixuju nějaký opilý chlapy. Mhm. Ten stařeček nás od toho izoloval, od těch. Samozřejmě byli tam známí 2, 3, 4 opilci, ale já jsem neznal vinaře, který by byl alkoholik. Mm-hmm. Oni, ti chlapi, se na to víno musí nadřít. Oni 9 měsíců na tom pracují, na tom vinohradě. A pak si toho váží. Nelejou to do sebe proto, aby se omámili, ale proto, aby okoštovali výsledek svojí práce. Mm-hmm. No a pak jsem se opilcem stal sám občas, aha, 2x, 3x, 4x do roka, a to samozřejmě říkám nadneseně. To bylo v době fašanků, Velikonoc, jíst král hodů, kdy jsme měli povoleno pít víno. I když na té jízdě králů to moc vhodný není a moje sestra to zakazuje. Je to přece jenom kůně velké zvíře. Takže v roce 69 jsme poprvé udělali fašank ve Skoronicích po delší době. Mm-hmm. A já jsem, tehdy byly moderní fixky, nový, tak já jsem napsal fixkou na ten vůz, který jel za námi s koňma, a na něj jsme ukládali to, co jsme vybrali, víno, vajíčka, špek, slivovicu. A ten vůz má plachtu nad sebou, ten je krytý. Na něj jsme ukládali to, co jsme vybrali, a taky někdy svoje těla. A já jsem tam napsal Hostinec u 5 okupantů. To bylo půl roku po okupaci v srpnu 68.
A potom byly Velikonoce a tam jsme zase si oblekli kroje a šli jsme po šlahačce po Mrskutu. A tam jsem poznal sílu a souznění toho množství kluků, zhruba stejně starých, že když je nás víc, můžeme něco vytvořit, máme větší vůli respektovat to, že na té dědině do dneška fungují zvyky, obyčeje, tradice a hlavně rituály, kterým asi ten život zpříjemňujeme. Já si říkám, že my jsme vlastně vystřelení na přímku času. A ona to není přímka, to je úsečka. A nechceme jenom valit po té úsečce, po níž se dneska valí. Nechceme být v té pračce, ale na té dědině takoví ti, kteří jsou spiritus agens té dědiny, chcou ten čas občas zastavit, vrátit se. Takže já říkám, moje teorie je, že my tam jdeme po spirále, na níž jsou v souladu s liturgickým a hospodářským bodem rokem body, na nich se zastavujeme, ty slavíme, a tak to dělali naši předkové, kteří tím vlastně si ten věčný čas trošku podrobili, protože dokázali pracovat a slavit. Dokázali rozlišit čas práce a čas oslav. Dneska mám dojem, že se to stírá. Pořád bychom chtěli jenom slavit. No, a nebo zase jiní by chtěli pořád jenom makat. Pořád jako makají, jedou, dřou, budují firmy, kariéry. To, tam si myslím, že to jede v oběma směry, jakože by to bylo. Jak jsi mluvil o tom cyklickém vnímání času, to je taková zajímavost, že nejdéle fungující civilizace, což jsou třeba křováci nebo aboriginálové v Austrálii, tak mají právě cyklické vnímání času. Oni nekoukají dopředu, jakože až se vyvineme a jednou budeme mít vynález, objev, já nevím, nějaký něco v budoucnu nastane, ale oni to vnímají, dokud všechno dokola, každý rok je stejné, tak je to správné. A já si myslím, nebo pro mě osobně, je dobré, když to má kombinaci, když to je právě ta spirála. Když to není kolečko, a když to tak jako maličko posouvá, ale když tam jsou ty rituály, to je moje veliký téma, rituály a jak jsou potřeba. Na konci tě je spirály, samozřejmě na té špičce už není kam jít, tam je ten konec náš, že? Ale už někde dole jsou naši potomci. A ti by teoreticky, pokud ta spirála nebyla úplně na prd, kterou jsem kroužil, tak ti by teoreticky měli mít na co navazovat. Nebo aspoň něco v půlce. Tady řeknou, tady už to táta motál, ale tohle to ještě, to si o něj pamatuje dobrý. A že bych jim měl pomoct zase být o kousek dál, si říkám. Jako. No tak to jsme si sedli možná, že to je tvoje téma, protože moje téma je to jednoznačně. A u toho tématu hraje velkou roli ta naše potřeba se vracet. Jo, jistě, že se má jít vpřed a tobě to nemusím říkat, že člověk rád objevuje nové věci. Ale vždycky se každý, myslím si, průměrný člověk rád vrací na svoje místo, do svého domova, tam, kde se narodil. Pokud ho umí najít, pokud ho v sobě umí najít, pokud v sobě najde, kde je doma. To může být, kde se narodil, to může být, kde prožil nějakou velkou část. Já jsem to roky hledal, člověče. Tak já jsem to hledat nemusel, protože mě v roce 78 vyhodili z Hodonína z notářství, já jsem byl notářem. A šupli mě do Prostějova, do Zlína a tak jsem skončil tehdy do Gottwaldova. Jsem si říkal, že to nebudu nikdy používat. V češtině je to Boží les, tak to už nezní tak příšerně, jak ten prezidentov. A Zlín je několikrát vyhrál nejkrásnější město světa, jako nejzelenější město světa, takže ten Boží les je dobrý. Já si říkám, že je to tady ideální, protože Zlín je malé město a velká vesnice. A to okolí tady je příjemné, tady jsou kopce, dá se to projíždět. Na kole je to inspirativní, ale pro mě v tom, že 50 km odsud mám ty Skoranice, ten sklep a ty zvyky. Takže já to kombinuju. Jo. A vrátím se k tomu, co jsi říkal, že pokud člověk ten domov najde. Karel Pavlištík
náš společný známý a etnograf. To já vám tak ukážu, kdyby někdo si chtěl o něm přečíst. Ano, úžasný chlap. Tu knižku jsem napsal v loni, nebo dopsal. Mm-hmm. Karel říkal, že Lubor Tokoš a keramik Váb, myslím, malíř, založili tady na Lešetíně, na ulici mm-hmm. Lešetín, založili fašank. Mm-hmm. A já jsem jednoho navštívil v době toho fašanku, on byl doma, tak se mě ptal, jak to tam probíhá, a říká, tak jsem se nastěhovali, ten Zlín bylo do jisté míry uměle vytvořený město. Sem se nastěhovali lidi ze Slovácka, z Hané a z Valašska. A teď se ty zvyky tam míchají a vaří jako v kotli. Ono se to používá tady, toto kliše, na New York. To, ale je třeba říct, Karel Pavlištík etnograf, takže on, pro něj to nebyla povídačka. To byla jeho reálně věděl. No a tak tam hrála někde dechovka, na druhém konci cymbál a byli tam někteří fašančáři v kroji, někde se chodí v kroji na fašank, třeba ve Strání, jinde jsou masky, jinde jsou ještě zvířata v tom, jako myslím, masky zvířat. A tam se to tak prolíná a vydrželo to a drží to i po odchodu Lubora Tokoše, který tomu dal, jak říká Karel Pavlištík, ksicht tomu fašanku. A drží to pořád. A na tom fašanku mě vždycky fascinovalo, že aspoň na den jsme si mohli dovolit na dědině všecko. Pít, tancovat, skákat, válet se. Zpívat, bahulákat. Zpívat, objímat ženské, děvčata objímat. Čili, jinými slovy, aspoň na den v roce jsme mohli skrýt svoji identitu. Schovat se za masku. Nebo do masky. A potom člověk přece občas touží po něčem takovým. Tak spousta z nás to dělá. Je takhle jako v tom běžném životě, že jo? To je, já jsem nějaký úřad. Já jsem nějaká pozice. Nebo já jsem otec. A, nebo já nevím, já jsem funkcionář. A teď už mám masku a už se za ní schovávám a už ní můžu pracovat. Například, jasně. Tam už můžu všecko a nemusím nic. Já jsem rád, že se potkáváme právě v tom Zlíně, který mě přirostl k srdci. A chytlo mě tady hlavně divadlo v tom Zlíně. Joško, ty bys mě mohl pomoct s jednou věcí. Já mám v ruce tvoji knížku Osobní poplach. Podle mě to je naprosto úžasná kniha. Však to víš, psal jsem ti mail, ledva jsem to dočetl a ano. Už v půlce četby jsem ho měl rozepsaný. Ani nevím, jestli jsem ti dokonce už v půlce něco nenapsal, že jsem nevydržel s tebou nekomunikovat. Ty se tam dotýkáš dvou věcí, které já, jako rodilý Brňák a volbou vlastně Pražák, protože už přes 25 let žiju a pracuju v Praze, tak se kterou já se nějak utkávám, protože jako malý kluk jsem jezdíval do Mistřína za tetou a jezdíval jsem na vesnici, protože naše kořeny rodinné ob generaci sahají na vesnici. A já jsem tím měl vždycky na vesnicích u nás pocit, že to jako navenek je pěkné. Že navenek je takové to, slavíme spolu, pečeme spolu, pijeme, jíme spolu, ale že pod tím je schované jako... Tam tomu jsem posunul plot, abych mu trochu jako sebral z pozemku. Tam ten nám krade jabka. A že tam pod tím je obrovská nenávist. A ty se toho trochu dotýkáš tady v téhleté knížce. Nebo že chlapi pijou, tak navenek to je krásné a jako veselé, ale ženské si mi se říkají, podívej se na něho na ožralu, nic nedělá, doma nefunguje. A tak jsem furt se nějak pral s tou dvojakostí, že jako, co teda platí, čemu mám věřit. Ty bys mě to mohl vysvětlit. Protože ty máš rád ten vesnický život a co tě znám, si čestný chlap, tak nemůžeš být dvojatý. Nemůžeš se s někým objímat a druhý den ho pomlouvat a říkat, jaký to je gauner nebo nespolehlivý, prostě já nevím, zbabilec. Jak si s tímhle mám poradit tady s tou dvojakostí? Já myslím, že jsi použil příliš silného výrazu nenávist. Bych řekl, že tam není. Ale jisté atavizmy generační na těch dědinách vždycky byly. A já si myslím, že je to i ve městech. Tím nechci hájit dědinu. Ta dědina vždycky, když došlo ke krizi, můj otec byl historik a já tam čtu, kolikrát ta dědina vyhořela. U nás teda povodně nebývaly, ale víme to z nedávné doby, že když byly povodně tady na Moravě, tak se lidé semkli a dokázali si pomáhat navzájem. To tam je pořád. Fakt bych neřekl, že tam je nenávist, je tam spíš takovýto furianství, on to pěkně popsal stroupežnický,
kdy každý, nebo každý druhý chlap, ale mají to i ženské, mají v sobě to ego. Mm-hmm. Já si pamatuju na jedné schůzi, tam místní kovář třískl do stolu a zařval: pravda je jedna a tu mám já. A jak si s tím radit? Mistřín je přes kopeček od nás, ze Skoronic. A mě někdy v roce 58 nebo 9 otec posadil na motocykl a jel mě do Svatobořic, což je spojený s Mistřínem, ukázat, jak vypadá živý malíř. A to vypadá takto. Bydlel Vladimír Vašíček, kamarád mého otce, velký umělec, který vystavoval v Rio de Janeiro, v Káhiře, v Tokiu, ale v Československu vystavovat nesměl za normalizaci. I v 50. letech měl potíže. A já jsem mu říkal: mistře, teďka v roce 90 už můžete vystavovat a už se můžete vrhnout do toho kolotání uměleckého. A on mě říkal v roce 90-91, mě říkal: Joško, já už jsem rezignoval na vnější svět. Mě bylo tehdy 38-37 roků. Já jsem z toho se úplně zhroutil, proč takový charakterní chlap, on byl 19. ročník, tak jako Mirek Zikmund, nakonec jsem pana cestovatele Zikmunda k němu zavezl a oni si ohromně sedli. Mm-hmm. Oni i typově byli k sobě podobní. Tak Vašíček maloval samozřejmě realistické věci ve svých počátcích, ale pak se propracoval k abstrakci a dokázal malovat tu lidskou duši. No a on mě říkal, dotýkám se pořád toho tématu, který nahodil. On mě říkal: Joško, doufám, že až umřu, že se mnou nebudou loučit ti, kteří mě zakazovali vystavovat a dávali mě špatné posudky na to, abych mohl aspoň v Hodoníně nebo tady někde ve Stražovicích a v Kyjově vystavovat. Oni jsou teď na obecním úřadě, víš, ti lidi, mě říkal. No. Nakonec to tak dopadlo, že on zemřel, myslím, v roce 2004, čili té svobody si užil, no, užil. Aspoň chvíli, no. Aspoň chvíli, no. Ale relativně užil. Já to slovo užívat moc nemám rád. To je takový příliš, jakože užít a nic nedělat. Nebo co to znamená to užít si? No, užijte si to, jako se říká. Sežrat to tak jako... Rozumím ti, já rozumím, co na tom nemáš rád. A že... u toho mám pocit, jakože užít znamená nic nedělat. Tak zažil tu svobodu aspoň ještě. Zažít, no, ano. Tak on se za normalizace živil tím, že restauroval pomníky a malby v kostelích. A s mým otcem zachránili v 70. letech 30-40 křížů na Kyjovsku, na Skoronsku, na Vacenovicku a tam v okolí. Otec říkal, že existují křížoborci, kteří za jednu noc na katastru obcí Dubňany, Ratiškovice, Vacenovice, Milotice traktorem zhodili 40 křížů. To ti jsou věci, podobně jako bych nechtěl zažít to, že bych kácel sad, bořil, zabíjel sad, tak bych nechtěl žít s tím, že bych vykácel 40 křížů. To není, ani jeden, to není jen že? Tak. Dolil bys nám teda, že bychom začali tím, že zase budeš trošičku dolívat? To je jisté pokračování, ale jinak si říkám, máme si ještě co říct? Já ještě mám. Já jsem strašně rád, Petře, tomuto setkání, že? Protože se potkáváme málo. Ty jsi v Praze, přestože, jak říkáš, že jsi z Domistřína. Ten sklep musíme zrealizovat, protože to je místo, kde byly odvábeny starosti. Mm-hmm. A my, když já jsem tam včera přijel, tak soused vyjde, uslyší auto nebo zablavká jeho pes. A my hrajeme chvíli pantomimu. Já ukazuju. Nazdar. My máme sklepy 50 metrů od sebe, takže se neslyšíme. A potom ukazuju. A on říká, a když teda nemůže, tak udělá. Jasně. Když může,
tak udělá ale a jde. A nebo udělá ne, ty pojď ke mně. Takže já jdu k němu, podívej se na toto víno, co s tím. No a když se objeví další soused a třetí a čtvrtý, tak my potom v tom podzemí hledíme ty bečky očima, já se o ně opírám a tím si vlastně podávám ruku s těma mojema předkama. To vědomí, že tady někdo byl před náma, kdo nám dal život, který, někde jsem to viděl, tady Tomáš Baťa řekl, že to není naše soukromá věc, život, že my jsme povinni ho žít a předat ho dalším generacím lepší a rozmnoženější. Jsme na Tomášově dům s baťovským příběhem a přímo tady na chodbě tenhle citát je uveden. A tak já na to myslím a to se ti potom, to stáří líp žije. Když ty předky vidíš tam, můj otec byl historik, který nesměl publikovat a on mě zanechal a mojí sestře Marii zanechal 10 samizdatů, který si vydával sám, když teda směl publikovat. Mimo jiné ty kříže u cesty. U každého toho kříže je nějaký moritát, tragická událost nebo něco podobného. A mně stačí opisovat, teď to přeháním, ale mně stačí se podívat do té knížky a hned mám motiv. V tom osobním poplachu můj otec byl ten vážený muž, který se zabýval tou historií, filozofií, volal si z Brna profesora Hurta, profesora Hosáka, kteří psali dějiny Moravy, dějiny českých zemí, opravdu znalci v oboru. A můj strýc Jožka Slovák, o kterém je ten osobní poplach, ten řezník, ten byl ten švejk, který dokázal všecko zhodit a můj otec se na něho rozčiloval a to byl souboj toho racia s tím pudem a ti profesoři vždycky fandili spíš tomu mojemu strýcovi řezníkovi, který do toho něco vlomil. Mm-hmm. Oni si vykládali o 30-leté vojně a otec říkal, Jožko, můžeš dojet, ale budeš potichu. Jo? A řezník dojel v rozhalence, kašmírový šátek pod krkem, jemně pil a tak, a jsme seděli 2 hodiny, tak oni říkali, 30-letá vojna, ten Fridrich Falcký, a ty to rozebírali, jak on nechal vyplenit vlastně ten chrám svatého Víta a všechny ty ozdoby z toho vyhodil a tak a 30-letá válka a 30-letá vojna, oni říkali, a řezník zařval. Vojna? Já jsem byl na vojně v Michalovcách a tam nás ti blbci nutili, aby nás pláštěnka zachránila od atomového výbuchu. Lehneme si nohama k epicentru, počkáme na příchod zamořovací čety, já jsem si lehl na pláštěnku a chrápal jsem. A ten můj tata byl z toho nepříčetný, protože se styděl, že on mu to rozbil a ti profesoři potom napsali dopis. A zejména pozdravujte vašeho milého švagra Josefa Slováka, který byl velkým obohacením našeho setkání. Tak já jsem vždycky, nejenom ve sklepe, ale já jsem vždycky tíhnul k těm lidem odvrženým, zavrženým, opomíjeným, starým mládencům, vinařům, kteří třeba občas to přehnali. To mě vždycky bavilo se bavit s těmato lidma, protože tam vždycky to kříslo, tam jsem vždycky v jejich očích nebo ve slovech objevil nějaký diamant. Mám jich tam několik takových těch borců, kteří hrají v osobním poplachu teďka ve Zlíně. Ne, že by tam oni hráli osobně, ale ty jejich postavy tam jsou. K osobnímu poplachu, říkal jsem, že tam jsou 2 témata, se kterými bych chtěl, jestli bys mi nepomohl. To druhé téma je právě alkohol a vlastně ten tvůj strýček, strýc, řezník, který je hlavní hrdinou té knížky, tak jak jsi to psal, první půlku člověk tu knížku čte a toho strýce miluje. A říkal, já jsem si říkal, já bych neměl odvahu to tak říct jako on, a on to řekne tak dobře. A líbí se mi to a strašně se s ním člověk stotožní. A pak to čtu dál. A ve chvíli, kdy ty tu knížku překlopíš a vlastně se vracíš v čase a pohlížíš na strýce pohledem těch ostatních, kde on byl vlastně opilec, tak si říkám, ty to bolí, to je palčivý. Kurník, co s tím chlastem v tom životě? Jak s tím vůbec zacházet? A to tady ve zdejším kraji, v širším zdejším kraji, musí být téma. No je to téma veliké. Jak s tím zacházet, no? Ano, je to téma, to by bylo... To se řekne málo, no tak dobrý, to umí říct každý, že jo, ale je to...
nesmyslný to zapírat nebo dělat, že ten chlast tady není. Jenomže já neříkám, chlast se nalívá možná v hospodě. Tam, kde někdo kombinuje tvrdý alkohol a pivo. Ale jinak jako napálit dobrou slivovicu a udělat dobrý víno, to je umění, kterému předchází, já říkám tomu vínu, jistý prenatální období, a to je 9 měsíců, kdy my už v únoru nebo začátkem března začneme stříhat ten vinohrad a z těch rozcuchaných větviček... Ty Jožko, ty mi utíkáš do té romantiky. Uděláme barokní oblouky a jedeme dál. To je ta první fáze vína. Utíkám. Protože pořád jsou ta opica, která má tu ruku, drží se toho jabka pěknýho v té sklenici a už ho nepustí. Já se k tomu vrátím. Jdeme, mě nedávno Tonda Bajaja, velký spisovatel, kamarád, napsal, že psaní má 3 fáze. Já teď budu parafrázovat. Nosíme to v hlavě, zpracováváme to, pamatujeme si to, zapomínáme, obnovujeme to. Druhá fáze je, kdy to hodíme na papír a někdo to vydá. A třetí fáze je ten čtenář. A já to tak mám s tím vínem. My chodíme těch 7-8 měsíců kolem toho vína. Potom ho sbíráme při vinobraní a pošrotujeme. Já to sbírám s radostnou bolestí, protože ty nádherný nalitý tvary musíme zdrtit a zničit, aby ze sebe vydali to nejlepší. A tím nejlepším je to společenství vinařů. Druhá fáze toho vína je, že ono zraje v nádobách, čili ho děláme, vedeme ho za ručičku, my ho uděláme. A třetí fáze je, jak čtenář přečte knížku, tak my to víno pijeme. My ho koštujeme, takže ho vlastně vypitím zničíme to víno. Pokud jde, jak ty jsi říkal, o ten chlast, já jsem se s tím samozřejmě potkával jako soudce. A můžu říct, že mě z toho bylo vždycky smutno, protože ano, vždycky se najde jistý procento těch chlapů, kteří to nezvládnou. Ale nejenom chlapů, týká se to i žen. Nezvládnou to, převálcuje je to. A ten Jožka Slovák tady v tom osobním poplachu, on říká, teď já jsem byl pro radost, já jsem pil pro radost. Nebo proto, aby se radost dostavila. A on je svědkem... A mi scéna z psychiatrické, dneska se říká nemocnice, skromně říže, kam ho odvezli kdysi. A tam je scéna, kdy tam dovezou jistého Pelecha a ten má delirium tremens, protože asi 10 nebo 12 hodin, možná 15, neměl alkohol. A on tam vidí ty klasické věci, jako růžovýho slona a černý bílý myši a muchy a tak. A ten Jožka Slovák, který byl inteligentní chlap, tak to pozoruje a říká, toto mě čeká, tam jsem se dostal. A teď nad tím přemýšlí, a on nebyl ten opilec, který by se válel po zemi, ale on nemohl mít děti. Mm-hmm. A on si tu manželku, sestru mojí maminky vzal přesto, že věděl, že už ty děti nebudou mít. Ona prodělala asijskou chřipku v 50. letech. Přesto si ji vzal, ale samozřejmě potom... ta bezdětnost a ta její nemoc, ona zemřela v 46 letech, ho to převálcovalo a řešil to tím alkoholem. A ten jeho domov, ten barák, byl pro něho vlastně vězením, takže on se utíkal do sklepů a do hospod. A ano, můj otec mu říkal, Jožko, děláš nám ostudu, divíš se, že rodina tě potom nemá ráda? A on mu na to říkal, že láska je velký klam, to poznáš jednou švakře sám. Na všecko měl průpovídku, na všecko uměl vtipně reagovat. Ten chlast je tady, ano, jdu do důsledku, protože on se odstl psychiatrické léčení v Kroměříži, prodělal to léčení nějaký, pak nějaký čas nepil, potom byl v Kyjově v nemocnici, pak ho odvezli na Buchtu v Kopec na Vysočině a tam zemřel. On u toho, jak to bývá zvykem, hodně kouřil, takže on se spíš ukouřil. Ale dokázal nad tím chlastem přemýšlet, dokázal se z toho dostat, protože na tom Buchtově kopci
nebo v té nemocnici nemohl pít vůbec. Já nevím, co bys chtěl slyšet. Já jsem třeba jednou tady z Valašska soudil, dělal jsem ty úpravy práv a povinností k nezletilým dětem, to znamená, rozhodoval jsem, komu budou děti svěřeny do výchovy a kolik bude ten otec platit alimentu, výživného. A ta paní říkala, už při svadební noci rozštípal dveře. Tak on se ožral ten novou manžel a rozštípal vchodové dveře do baráku, tady kde si u Návojné, nebo v Návojné. A já jsem mu říkal, proč? Aby věděla, kdo bude doma pánem, říkal. Tak toto jsou ty důsledky, už takový ty tragický, že? Jedna paní říkala, já se chci rozvést, kvůli manželovi a jeho chlastu se chci rozvést, ale kvůli dětskám se nechci rozvést. Tak co s tím? Jeden mě říkal, paní říkala, já se chci rozvést, protože manžel je alkoholik. On říkal, já nejsem alkoholik, já piju jenom v zimě, abych se zahřál, protože kamna jsem prodal, abych si mohl koupit uhlí. To jsou smutné věci. Já nečekám, že by jsi mi na to mohl dát nějakou konkrétní odpověď. Na to odpověď není. To toho, co jsi říkal, to vlastně je ono, že člověk se s tím musí nějak pasovat. Co jsem četl tvoje knížky, Cenu facky, úžasná knížka. Stroj se nezadrhl, jsem ještě nečetl, na tu se těším. Přijde mi, že mě pomáháš pojmout ty těžké věci, co jsou s naší zemí spojené. Že prostě my jsme si jako národ, jako lidi tolikrát sami sobě tak strašně moc ublížili. A přitom pořád jsme a pořád se máme rádi. Jako myslím, že když se udělá pořád v televizi o České republice, tak má špičkovou sledovanost. Pořád jako země se máme rádi a chceme. A mám pocit, že pořád ještě, byť to je 30 let pomalu od toho listopadového revolučnění, tak furt se tak nějak perem s tím, co teda počítat do své historie, co nepočítat do své historie. A mně ti přijde, že těma tvýma knížkama tomu pomáháš. Že se člověk tak nějak začne pasovat s tím, co se dělo, a že ti lidi tady jsou furt a že my všichni tady jsme furt a že se s tím zkrátka nedá žít, takže si řeknu, to nebylo. To se mě netýká. Já jsem u toho sice byl, ale já jsem to neviděl. Že si to musíme nějak pustit do života a ty tvoje knížky mě v tom pomáhají. No tak ta cena facky trochu vybočuje, já jsem tam napsal motto, jakákoliv podobnost s žijícími osobami není čistě náhodná. Kdyby se někdo, kdo násilně prováděl kolektivizaci vesnice, poznal dobře mu tak. To jsem napsal jako právník, čili pravý opak toho, co lidi píšou, co spisovatelé píšou do knížek. Břeťa Rychlík tu knížku šupl do kapsy saka Karlu Steigerwaldovi. No a tento větrem ošlehaný pražský cynik to dokázal propojit s dneškem. To by se dalo napsat. Břeťa by to zdramatizoval, nebo já, nebo Milan Uhde byl ve hře taky. Ale my jsme potřebovali, aby Karel Steigerwald z toho udělal dnešní věc a on tam položil vedle sebe, když to zbagatelizuju, tak prostě syn kulaka, který byl zavřený, nebo jeho vnuk, se zamiluje do dcery současného i bývalého komunisty. A teď to... se to mele. A je to tam. No takže hrálo se to úspěšně 2 roky. V Hradišti a ještě to hráli v divadle FX Šaldy v Liberci. Toto je taky zvláštní knížka, je tam několik žánrů, je to trochu dokument, ale beletrie je to. O Karlovi Pavlištíkovi, etnografovi, který byl z Brodu, prošel Prahou armádním uměleckým souborem, prošel normalizací. Jsou to dějiny druhé poloviny 20. století na Zlínsku. Je tam všecko, je tam folklor, ale je tam i ta společenská stránka věci. Jinak samozřejmě píšu o koních, o jízdě králů, o slivovici, o víně,
o lidech z té dědiny. A Ludvík Vaculík říkal, že jdu hodně daleko, protože tam mám v tom svůj rod. Uh-huh. Já si myslím, že bez toho vědomí už se opakuju, toho rodu a těch potomků i těch předků, ale by to ani nešlo psát. Protože to by bylo samoučelné. To by bylo fakt jenom o tom, jak říkal o chlastu. No, já jsem nedávno četl esej Petra Pitharta o normalizaci a o té jakési, jak to říct, analogii normalizace, která tady podle něj běží nějakých 5, 6, 7 roků. A on se tam zabývá pochopitelně tím, co prožil, a říká, my se jako národ neumíme zabývat historií, aby nás to bolelo. Parafrázuju a zjednodušuju. A upřímně řečeno, já se na ty filmy, kterých běží hodně, z 50. let i ze 70. let, už nerad dívám, protože se u toho trýzním. Jednak si opakuju ty tlaky, to, čemu byl člověk podrobený. Opakuju si to, že stařeček v roce 49 dostával na cejlu do vany dávky elektrického proudu, když ho mučili. Že můj tata za nedodání potřebného množství obilí, vepřového vezího masa, byl dvakrát zavřený pod kyjovskou radnicí. To byly tresty, když nezaplatili pokutu ti sedláci. A on vstoupil do EZD až v roce 1959, čili zdoroval desetiletí. Toto si opakuju. Pak ty tlaky z těch 80. let ještě, přičemž ale Pitthart správně zdůrazňuje, že 50. a 70. roky se nedávají srovnávat. Mm-hmm. Nedají se srovnávat. Jestliže někdo dneska vykřikuje z těch dnešních korupčníků, odsouzených, že se opakují 50. leta, tak to je hnus, který nesnáším. Chcou ze sebe dělat oběti a přitom jsou to obyčejní zloději, lichváři, defraudanti mnohdy. Defraudanti, lháři. Takže to je potřeba rozlišovat, ale já samozřejmě tu generační paměť se snažím opatrovat velice podrobně, ale v podstatě třeba tu cenu facky jsem si po sobě už ani nečetl. Jenom tehdy, když už zpracovával Karel Steigerwald, tak jsme se dohadovali mailem, co ano a co ne. Ale a vyšlo z toho, z těch dohadů vždycky, jako to říkal už Komenský, že vrcholem moudrosti je pochybování. On říkal dokonce zoufání. Tak daleko bych nešel. Takže mě lidi někteří říkají při besedách, je jich málo, ale a vy furt se vracíte dozadu a dokonce mě někteří i vynadali přímo v rozhlasové besedě, lžete, to tak nebylo a tak podobně. Ale většina lidí to kvituje, protože ať chceme nebo ne, tak ta minulost k nám patří. Tu si neodpářem, ale myslím si, že dneska už po 31 letech si každý to musí srovnávat v hlavě sám, nakolik se podrobil nebo nepodrobil. A kdyby jsme brali ty Pitthartovský měřítka, vycházím teď z toho jeho posledního eseje, to bychom museli říct, že kolaborantem byl každý, kdo bral výplatu. Ale já si myslím, že je to potřeba obrátit, to znamená ctít poselství a odkaz těch statečných, jako byl Václav Havel, toho nemůžu nespomenout, kteří se byli ochotní nechat přibíjet na kříž, aby mohli říct pravdu. No, zvážněli jsme u chlastu. Ne, toto není chlast. Vína, to je Frankovka, Vavřinec a Portugálek, to jemně zjemňuje. Můj stařeček tak kdysi nasadil vinohrad, že tam dal Frankovku 40% Vavřince a 20% Portugalu a já zase myslíc na ten odkaz, to víno, tuto směsku tak dělám. Joško, já když jdu ze sklepa,
tak se neloučím, nebo nemývám pocit, že je něco uzavřené, prostě proběhlo to. Tak děkuju za naše povídání. No to je závěr. Na zdraví. Na zdraví. Fajn život, fajn Zlín.